Skvělé, pánové, skvělé, ty vole, výborný zápas, výborný, ty vole, kde to má být, ty vole, píku, to nahrávka na toho gola, ty vole, paráda, výborný, ty vole, uši, pánové, super, skvělý. Pánové, za chvilku je tisíka, potřebuju Baryho, Bary, 5 minut. Tak to má být, pánové, ty vole, odježděný až do konce, paráda, diváci, skvělý, jen tak dál, a příště. Tak se členem oficiálního fanklubu a budeš našim hráčům ještě blíž.